Víte, každý krok, každý otisk za sebou zanechává příběh. A dneska se ponoříme do kriminalistické trasologie. To je přesně ta věda, která se učí tyhle tiché příběhy číst. Je to naprosto klíčová disciplína, která z otisků bot, pneumatik nebo dokonce i uší skládá dohromady, co přesně se na místě činu stalo. Takže, co nás dneska čeká? Projdeme si to hezky po pořadě. Nejdřív si samozřejmě definujeme, co to ta trasologie vůbec je. Pak se mrkneme na jeho, a to mi věřte, hodně překvapivého zakladatele. Dále si ukážeme, jak vlastně stopy dělíme, jak je správně zajistit, což je naprosto zásadní, a nakonec se podíváme na moderní analýzu pomocí systému TRASIS. Jdeme na to. Jasně, jako u každé vědecké disciplíny musíme začít pěkně od základů. Je potřeba si přesně vymezit, co trasologie zkoumá a čím se zabývá. V samotném jádru je trasologie věda o identifikaci. Zkoumá stopy, ať už jde o otisky nebo vtisky, které za sebou nechávají různé objekty v pohybu. Můžeme si to představit jako čtení naprosto unikátního podpisu, který za sebou zanechá každý krok, každé kolo, prostě každý pohyb. A ten záběr je opravdu neuvěřitelně široký. Není to jen o těch klasických stopách bot nebo pneumatik, jak je známe z filmů. Kriminalisté zkoumají i daleko méně zjevné otisky. Od rukavic, textilů, zubů nebo dokonce otisk ucha, které někdo přitiskl na dveře, aby poslouchal. Každý takovýhle detail může být tím rozhodujícím dílkem skládačky. Každá disciplína má nějakého svého průkopníka. V případě trasologie je to ale postava jako z dobrodružného románu. Člověk, který znal zločin z první ruky a pak se rozhodl přejít na stranu zákona. Jmenoval se Eugene François Vidocq. Byl to zloděj, trestanec a nakonec zakladatel slavné francouzské policie Sûreté. On totiž udělal něco geniálního. Nabídl své detailní znalosti podsvětí straně zákona. A s tím přinesl i naprosto revoluční myšlenky. Byl to právě Vidocq, kdo jako první začal používat sádrové odlitky stop. Tímhle krokem dokázal vzít pomíjivý otisk v blátě a přeměnit ho na trvalý důkaz, který se dal zkoumat v laboratoři. Tím v podstatě položil úplný základ moderní trasologie. A tohle jeho filozofie vystihuje naprosto dokonale. Vidocq byl přesvědčený, že abyste mohli bojovat se zločincem, musíte dokonale chápat, jak přemýšlí. Proto sestavil svou první jednotku z bývalých trestanců a tahle strategie mu přinesla nevídané úspěchy. Takže stopu máme, co teď? Abychom ji vůbec mohli nějak analyzovat, musíme ji nejdřív správně zařadit. A právě systematická klasifikace je tady naprosto klíčová. V základu rozlišujeme dva hlavní typy stop. Na jedné straně máme stopy objemové, tedy trojrozměrné. To je třeba ten klasický otisk boty v bahně. Na druhé straně pak stopy plošné, dvourozměrné. Představte si třeba prašnou stopu na linu. Tohle rozlišení je hrozně důležité, protože každý ten typ vyžaduje úplně jiný způsob zajištění a další práce. Každá stopa je vlastně odpověď na nějakou otázku. Třeba stopy nohou odpovídají na otázky jako, jakou měl pachatel velikost bot a jaký vzorec. Ale nejen to, z takzvané pěšinky chůze, což je v podstatě analýza délky a šířky kroků, se dá vyčíst spousta detailů o jeho pohybu. Stopy vozidel zase neřeknou jenom, jaký měl dezén, ale díky měření rozchodu a rozvoru kol můžou napovědět i o jaký typ auta se zhruba jednalo. Každá odpověď nás posouvá dál. Dobře, teorie máme za sebou. Teď se ale přesuneme k tomu nejdůležitějšímu, k praxi na místě činu. Protože správné zajištění stopy je naprosto kritický krok. Když se tohle pokazí, veškerá další práce je k ničemu. A teď pozor, co je na tom zajímavé? Většina těchto stop je normálně viditelná pouhým okem, takže ta největší výzva není je najít, ale ochránit je. Největším nepřítelem stopy je často neopatrný pohyb kohokoliv na místě činu. Proto je zajištění a ochrana prostoru absolutní, ale absolutní priorita. A jak se tedy stopy zajišťují? Na to existuje naprosto striktní postup, žádná improvizace. Vždy, ale opravdu vždycky se začíná fotografií. Musí být focena kolmo a s měřítkem, aby nedošlo ke zkreslení. Pokud to jen trochu jde, zajistí se celý předmět se stopou, třeba kus papíru.
Na ty plošné, prašné stopy se používají speciální lepicí folie. No a konečně na ty objemové, jako je otisk v blátě, přichází na řadu odlévání, buď klasickou sádrou, nebo dneska už i modernějšími silikonovými hmotami. Cílem je vždy zachovat maximum detailů. Tak, stopa je zajištěná, je v bezpečí. A teď se přesouvá z terénu pod mikroskopy a do počítačů v laboratoři. Tady teprve začíná ta pravá detektivní práce. Analýza, srovnávání a identifikace. A moderní technologie v tom hrají obrovskou roli. V laboratoři expert porovnává stopu z místa činu se srovnávacím materiálem, třeba s botou podezřelého. Používá k tomu celou řadu metod. Od prostého vizuálního srovnání přes takzvanou superprojekci, kdy digitálně překryje oba obrazy přes sebe, což odhalí i ty nejmenší schody, až po komparační mikroskop, který mu umožní vidět oba vzorky vedle sebe v jednom zorném poli. A v České republice vstupuje v analýze stop obuvy do hry jeden naprosto zásadní nástroj. Je to počítačový systém s názvem Trazis. V podstatě si ho můžeme představit jako digitální mozek, který funguje jako obrovská databáze a zároveň jako nesmírně výkonný porovnávací nástroj. Jak ten Trazis vlastně funguje? Je postavený na dvou hlavních katalozích. Ten první je obrovský atlas podešví, prostě databázi designu bot. Ten druhý je pak katalog stop, které byly zajištěny na místech neobjasněných trestných činů. Systém pak umí vzít stopu z nového případu a porovnat ji nejen s atlasem bot, ale i s databází stop z jiných případů. A přesně takhle dokáže propojit sériovou trestnou činnost. A na úplný závěr jedna otázka k zamyšlení, která je pro pochopení trasologie naprosto klíčová. Cílem totiž není jenom říct, na místě činu byla sportovní bota Adidas velikost 42. To jsou totiž jenom druhové obecné vlastnosti. Skutečným cílem a svatým grálem je individuální identifikace. To znamená prokázat, že tu stopu zanechla právě tato jedna konkrétní bota s tím jejím unikátním poškozením a opotřebením. A právě v tomhle rozlišení spočívá celé mistrovství trasologické expertízy.